Kdo je jako kůra? Ukáže, že je jako šarku, že jo? Teď je to nějak víc, ne? Musím to mít na místě. To z nás nebudou jsou žádný výhody, jo? Já se prostě chci jenom zeptat a pozdravit kámošku prostě. Ale nevím, já bych vláda. Tak myslíš, neukáž to je občanku. Co? No, jestli to máte, jestli jste pro Nikola Mokola. Ty krásno, my jsme se takhle trefili po tom. Můžete si zapomněla, ne? Já bych čo to vlastně. Kontrolej zvuk, no. Jodata má papírku, nebo... Tak myslíš, papírky na bafáme v kouzelní dáč? No jasná. Jodata tak jo. Ty krávo, papíron. Já ukážu. Ale počkej, ty máš dneska narozeniny. Ty máš dneska narozeniny, že? Tak jak tam jsem jen, že to mám dneska narozeniny. Ještě teď tam napsáme. No je to, tak tam se na to strávají. Až prvního týmování. No je to kámo. Hele, víš co, ona mi někdo připomíná. Podle mě Andy je připomíná. Andrew Horníčkou se zacipal. No, můžu, že to si to vyšlo. Až teď to bude fungovat. Všechno nejlepší, to jsem se tady. Se trošku pomáhám, protože to nejlepší, to se známe. Můžete se známe, teď pomáhám někdo. Dámy a paní, kamci a kučátka, Nikola Mokola, dnes na narození.